Takže tenhle pokus tady jmenuje chodník v vodě. Tady máme vodu. Tady máme sodík. Malinkou kuličku. Spíš trouhelník. A tady máme fenolftalein, nebo jak čak. Máme vodu do každé sklenice. Do každé sklenice. Do každé sklenice. A hlavně do týhle. Tady takhle. Asi tak. Poté tohle šroubuje viděl. Aby nás to nepostříkalo. Vezmeme fenolftalein a šroubujeme. Tady taky to vím. A kolik kapek? Jednu kapku. A to zamíchat. Takhle to zamícháme. Stačí. Teď. Základní úkol. Tady nesmí být dost skurvit. Vezmeme nůž. A připíšem ten sodík. Připíšem ho. A teď to reaguje. Vidíte? Sodík ve vodě. Je to jak kulový blesk v bytě. Vynikající pokus, není to těžké. Ano, teď tam to začíná reagovat a už to upadá. Poté se s tím vyfotíme, aby nám každý věřil. A to je všechno. Druhý pokus. To je drastlík ve vodě. Otevřem hlavičku, jde drastlík. Pomalu, ale jistě. Vezmem nůž a naberem malou kostku draslíku. A dáme ji na infiltrační papír. To je trochu ohníšek. Teď ještě o trochu menší plátek než toho sodíku. Asi takhle? Ano. Takhle. Ještě půlku od toho malého. Tohle ti dáme do té vody. Do Petrové. A ještě půlku tohohle. Co? A na ten? A tohle dáme zpátky. A teď konečně úkol, teď tady do vody, na ten stejné množství vody jako předtím. Trochu tohle. Takhle taky. Tak. A ještě se dostaneme. To odšroubujeme pomalu, ale jistě. A to říkám, jednu kapku. Zašroubujeme zpátky. A teď tam dáme ten draslík. Jo, ještě zamítám. Naberem minikus draslíku a hodíme. Ano, obrovská reakce draslíku s vodou. Konec našeho druhého pokusu.